Nazdar vítám vás u dnešního videjka a jak můžete vidět, dneska se nacházíme ve hře Minecraft. Opět hrajeme na serveru Miner, no teď se tady nacházím na XP farmě. Která je Minecraftáka a očkej, nezapomněl jsem to. Zapomněl jsem to. Nezapomněl kámo. Uuu. Tam to je jízda, to ti povídám. Bum. Bum. Skill, kámo. Jdem na to. Čede, napište mi pořádní lokace, jakože na minor mapě, to číslo, jakože, kamo, souřadnice, to jsem chtěl říct. Kam bych se mohl proletět, protože já už jsem profesionální lítač. A chtěl jsem vám říct, že jo. Když skočím takhle, jsem domů. Dneska, když jsem tady šel jenom tak na svoji zahrádku krásnou, nakrmit brumika a našel jsem tady tohle. Našel jsem tady jeden vstup zdarma. Reálně to je šíp, jo? Tady mám reálně 64 šípů, ale je to jakože lístek. Jedna hra zdarma. A vy si říkáte, na co jedna hra zdarma? To jsem si říkal taky. Když zničím tady tu knihu, vezmu ji do ruky. Je to poukaz by... Smilo SK, original, a na to asi všechny práva. Poukaz, jedna stránka z jedné. S otvorením prvé minihry na Minery vám rádi věnujeme první vstup úplně zadarmo. Stačí, a poukaz vložíte do platobného barelu a můžete si zahrát prvou hru free. Smilo, smile. Na jakých blokách to, blokách to je? Ještě to mě zajímá? Lapis. Lapis Lazury Brock a Item Frame. Hm, nevím, nevadí, dám to do bordelu já ani nevím, jestli jsem to řekl, ale na tu XP farmu, na tu XP farmu si chodím levelovat, nebo levelovat, vylepšovat věci, jako třeba například tady Elytrip, jelikož mají mending a za jeden dia se to docela vyplatí pro mě, protože já tam seknu šestkrát a mám všechno opravený na max, jak můžete vidět, prostě všechno mám i tady ten krumpáč vpravo dole, který byl skoro úplně zničený. Dvakrát jsem seknul mečem a z těch jsem to měl, takže big up pro Minecraftáka, ten to má jako fakt dobře udělanou tu XP farmu a rád mu tam hodím takhle vždycky jeden dia když si jdu opravit věci. A chtěl jsem si zahrát tu minihru, přátelé, na video, tady s váma. Ať to sdílíme společně. A teď už teoreticky. Fii, nemusím chodit přes neder na spawn, ale vždycky radši se takhle proletíme, protože to je tak stylový to lítání. Kámo, to je mega pěkný. A ještě časem bych chtěl udělat tady bojky. Tady po naší levé straně můžete vidět velmi ohavný ostrov, na kterém bydlí Jakub Destro. Okay. A chtěl bych udělat bojky, aby jsme vždycky našli správnou a nejrychlejší, nejkratší cestu na spawn. Tady, uou, pozor, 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 pozor. Přímo do rohu, paráda. Tak, hej, normálně fakt mě to baví, takhle cestovat. Je to mega dobrý. Srandomat 3000, no to je fakt sranda. Řeknu ti vtip, za jeden emerald, vhoď na modrý koberec. Jo, aha, to není automat, to je srandomat. Minule jsem tady používal ten jo, ale minule z toho byl automat, kámo. Ano, my to udělali na srandomat. Ten automat mi dal čistý výsměch za ten diamantový blok, co jsem mu tam hodil. To byl čistý výsměch. Zavřeno, kámo. Automat. Všechno zavřeno. Nový automat Gamble City 50 kroků. Následuj dia na cestě. Te ten kompas, že udělali tam pozemek na prodej v případě zájmu píšte plebovi do PM na Discordu. Jako asi pozemek bude drahý, ale ten já nechci. A už bych si taky možná mohl postavit něco tady na spavnu. To vypadá pěkně, kámo. To je krafákovej shop, protože on, já jsem koukal na jeho YouTube kanál. Kámo, co tady má za stavby krafák, to je neuvěřitelný lidi, shoutout pro krafáka, jestli, jestli, ho nesledujete, tak se běžte podívat, co má tady za obří pěkný stavby na tomhle serveru mineru, on si normálně udělal farmu na mimozemšťany. Farmu na mimozemšťany, chápete to? Já jsem tam umíral milionkrát a on prostě je osedlal a ukázal jim, kdo je tam šéf, kámo. Automat doplněn, automat v provozu, následuj dia. Kámo, ej ty vole, oni jsou tak bohatý, to není možný. Cesta kasíno, co tady? S námi jste v bezpečí. Šmajchla kabinet, použij jedno dia, hod na bílý kobarec. Bezpečná, útulná, jedinečná, 100% záruka, spokojenosti, dia nevracíme. Ale co to je, kámo? Kámo, tady se připravuju na něco velkého. Chtějí postavit tady helmu v žleb, bych řekl, To vypadá, že bude jako huge. Ty kráso, na to asi chtějí spotřebovat všechno, co? Pedro, zabráno. Hej, my si tady všichni zabírají pozemky, když tak na to koukám. A pak je tamhle prodávají. Co to je za hlavu tamhle? To je ta minihra? Dobrý jazyk. Oh, to světlo, to je hezký tady v Minecraftu. To je nedostavený, koukám. Uí, kámo, to mě tak baví. No tak asi jakoby... Ještě tady? Co je tohle? Byl jsem nadmíru spokojen s tímto automatem na kaši. Pokud lampa svítí, můžeš hrát. Nesvítí, nejde. Možné výhry. Bum, bum. Tohle tak taky jako možná výhra. Joink. Já si srandu, kámo. Tyve, to mi dalo zabrat takových 8 hodin, kámo, tohle najít. A on to tady dá, on to tady dá jenom jako na obrázek, na spawnu, kde se na to práší, kámo. Koho to je vůbec automat, že je tak bohatý? Zde bude výhra, vklad, jeden diablok, hod na koberec. Tak čer jdem gamblit, ne? Akorát, co bych vytknul tomu do automatu, že tady není tahle bedna. Já nevím, to je Emerald, že? Ender čestka. Ender čestka. Protože kdyby tady neměl ten týpek, který chce postavit helmu v žleb tady Ender čestku, tak já bych neměl diabloky u sebe. Takže nevím, koho je a postav k tomu Ender čestku. Prosím. No, takhle. Jestli mi to vyhodí něco dobrýho, tak tam utratí mi ten druhý blok. Jestli mi to nevyhodí nic dobrýho, tak to... Tak... Půjdu tady do tohohle obřího kámo, kasína, který patří pravděpodobně Mentovi. Počkej, co ještě tady? Třeba to bude ještě lepší ten. Hele, tady, tento automat doporučuji. O, tak tenhle automat, počkej, komu patří? Nový automat 3000. Ha! Kámo, samý automaty 3000. To už jsem, kámo, jednou pro gamble, všechny dia, co jsem měl. Tenhle mi mě je sympatický, tamhle ten není, kámo. Tamhle ten automat mi není sympatický. Oh, netherite ingot, to je dobrý za 9 dia. Už to nefunguje? A on už to nesvítí, aha. Ale je to dobrý, že mi to nesežralo. Ok, tak to, tohle jsme docela v plusu. Čere, kašlím na minihru. Damn gamblit. Damn gamblit. Šalkre z výhry si můžete nechat, pokud nechcete, nechte ho tu. Jasně, že si ho nechám, kámo. Za tři diabloky nejlepší výhry. Len vít. 2, z deseti, smilo. Hodnotím 100 z deseti 10, nejlepší. Jenom jestli tohle nebude podplacená recenze. Aktuální výhry: Diabloky, Netherite diamanty. Enchanty slevy, umění a další. Umění. Automat doplněn. Jedna hra, jeden diablok, zelený kobarec. Kamo, takový obrovský kasino a já mám hrát já mám hrát někde tady vedle, v uličce, kámo, kde na mě prší. To se mi nezdá, kámo, to se mi zdá jako skamas. Tak kdybyste si měli, no je to jak s bankou a automatem, jo? Automat na vybírání peněz se taky vedle banky, ale ty já nevím, jak bych to, k čemu bych to přirovnal, ale to se mi nezdá, to se mi nezdá, kámo. Vstup do levé části povolem. LOL, co to je? To je hustý. Již brzy, co to je? Nevstupovat? Žádný problém. Holy š... Tak tomu říkám flex, kámo. Proč mají zombíky, kámo? Loterie. Wow, ok, pojďme odsaď. Giftbox Shulker Automat. Dočasně pouze z druhé strany. Jo, to je, jo, ok, ok, tak asi to nebude. Asi to nebude fake. Jo, asi to tam nebude fake. A jenom jestli se tady k ním jako někdo nepřiblížil z boku a nebere jim všechny zákazníky, ale asi ne, když je směřujou. On je automat. V tomto výherním automatu můžeš vyhrát pouze diamanty. Možné výhry. Top 3 Diablok, minimálně jeden diamant. Návod použití na bílý koberec, vhod jeden, jeden diablok, obdržíš šalkr. Loterie, kopírování tiketu je trestné. Tento automat za jeden diamant prodá jeden tiket do loterie. Výhra v loterii, 64 diamantů, cena za jeden tiket se rovná jeden diamant. Návod k použití vhod jeden diamant na bílý koberec, obdržíš jeden tiket. Losování bude veřejné formou eventu datum 25.10.2020, dia vhazovat po jednom odstupit na vteřina. Na tohle asi kašlem, ale tohle se mi celkem zamlouvá, kámo. Diablok. Chvilka napětí, chvilka napětí. Oh, jo, dva diabloky, kámo. Ok, ok, tak tam budeme ještě. Počkej, tady, dej mi to. Ne, kámo, to není diablok, tohle je diablok. Ono to rozezná diablok a šalkr, ještě že mi to nejoinklo tamto. Jsíc? Tak jsme jeden blok v plusu, teda jeden diamant. Hele, jdem ještě, ještě jdem jednou, jo? Děcka, nikdy negamblete, protože je to nastavený tak, aby vás vždycky voje. Kámo, oni udělali to úplně skvěle. Oni mi dali doušek, že jako hm, čuchni si k těm diamantům, kámo. Dej do toho ještě diamanty. Ty vole, a jsme v mínusu. Kůrňa, nikdy negamblete. A navíc si na to můžete vybudovat závislost. A to nechcete, protože potom vám to může... Prostě zničit život a přivízt vás to na mezinu. Takže Bejt váma, negamblim. Není to dobrý, protože vždycky vás okradou. Je to v prd. Regulérně, regulérně, tenhle automat fakt neschvaluju. Dostal jsem vo Jdem z druhé strany. Stop it. Použijte shulker boxy, pokud chcete, můžete... Ale asi to, asi jim tady necháme, kámo. Ukradli mi úplně všechno, úplně, kámo. Jsem, nebo ne, víte vy co, já si nechám, kámo. Fuj, se už nikdy nepůjdu. Jdem vyzkoušet ten z boku. Hmm. Tohle je docela v pohodě. OK, s tímhle bych souhlasil. To odpovídá ceně, bych řekl. Co je tohle, kámo? Jo, tohle byl š... A teď mám první Shulker Box. Enchanty, slevy, umění a další, kámo. O OK, OK, tohle je dobrý. Nevím, k čemu je tady danej ten kelp, kámo. Ale máme netherite ingoty. OK, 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 to je, to je celkem cool. Hele, ne, bych si vybudoval závislost. Ale když už mám prostě ty poslední dva diabloky, tak proč to nevyhodit? Proč, proč to, proč to, prostě nespotřebovat i dva diabloky, když je mám, že jo? Nenecháme tam churáky dva samotný v té ender chestce. Hele kámo, další umění. Enchanty, slevy, umění a další kámo, jsem na to mega zvědavý, jsem na to mega zvědavý. OK, to je stejný, hm. to je stejný box jako předtím. To je good, tohle je hodně dobrý. Pojďme dál, pojďme dál, protože tohle mi celkem vyhovuje. Oh š... to je běžná výhra. Legendární výhra, velká výhra, co je tohle? umělecký box. Kam já chci víc boxu? počkej. Blok emeraldu není dobrý, ne? Prostě jako... Udělám ještě nějaký diabloky, ne? Jo, tak tohle je hrozný. Sharpness 5 si vezmu. Nevím, na co to je. Protection 4 si vezmu. Silk touch si vezmu. Mending si vezmu. Sweeping h 3 je max? Sweeping h 3 je max, lidi? Jo, tak to je dobrý. Tak pojďme. Ještě, pojďme ještě. Kámo, teď je zas další běžná výhra. Kurník. A tohle je v pohodě asi. Kámo, já chci legendární výhru. Kurňa. Hm, pojď No, tohle je už je lepší. Pojď, kámo, legendární výhra. Všechno, olej, kámo. Nic víc nemám. Kurník. Co to je ty vole? Tam prostě názeli totální bordel. Tohle Mko nechtěl třídit, sorry. To si tady nechte. Uh, let's go. Oh, uh, cesta ke štěstí. OK lidi, tohle je good. tohle se mi líbí. Tohle je Dobrý. Utratili jsme úplně všechny diamanty, který máme, lidi. Tohle si teda vezmu. OK, cesta ke štěstí. Lidi, já si myslím, že dneska mini hru k Smilu vyhrát nebudem a zahrajem si ji v příštím videu. To ukazuje na ten automat. Fakt? A jo. Já jsem si myslel, že mi my schovali čestku, ve který budou diamanty. <laughs> <laughs> já jsem si myslel, že to bude, že to bude jako content, kámo. Že mi někde do džungle schovají česku s diamantama. Kámo, já mám posledních 11 dia. Zkoušel jsem tamhle ten automat? Zkoušel, ten jsem vlastně vy, vypotřeboval celý. No tak hele, lidi. Prostě na závěr videa prostě to hecnu. Ale je to špatný. Neberte si ze mě po naučení. Gamble je špatný, jo? Gamble je špatný. Legendární. Boom! umělecká kámo, nakonec videa umělecká, co v tom asi bude. Du -du -dun -dun. nějakou dramatickou hudbu, hodně dramatickou hudbu, protože tohle je nějakou uměleckou, uměleckou hudbu kámo tam. Protože... Du -dun -dun. -dun -dun. Tohle, dámy a pánové, je umělecká výhra od nejbohatších lidí na serveru. Takže předpokládám, že to bude nějaký obraz, který bude mít hodnotu 4 staky diabloků, kámo. A to uvidíte v dalším díle. Takže doufám, že se vám tady video líbilo. Nezapomeňte na něj hodit like. Po případě odběr se zvonečkem, aby vám neuniklo další nový videjko z Minecraftu, anebo Fortniteu, anebo jakýkoliv jiný hry. Ale určitě tam dejte odběr se zvonečkem, abyste si dozvěděli, co se nachází v tomhle uměleckém shulkerboxu. Loučím se s váma. Mějte se krásně. Čau, čau. What the hell?